to by ještě asi tak nevadilo, ta peníženka už nebylo něco horší. Ach jo. Je to moc potichu? Že to máme trošku víc na hlas. Máš 100 korun. Ne, tak to je hrozný. 100 korun, to je hra. Jo, tisíc už je trošku horší, to je pravda, tisíc už je trošku horší o něco. To jako uznávám. Můžu tam shodit chat, ale já nevím jestli... Protože mě z nějakého důvodu prostě zmizel pozadí toho chatu, já vůbec nevím kde je. Nevím, že se prostě nám pozadí chatu. Musí do příště nějak vyřešit. Tak fajn. Já se skočil, vůbec ani nevím, mám zkušit to tři věci, takže zkusím další ostrov, což bude velice nice, tak. Jak na to máme spoustu peněz, takže by to chtělo... asi nového dinosaura, ale nevím, jestli ho se můžeme dospat. Protože populace je dobrá, ale že to nebude nějak extrémně vadit. Mimochodem měl by ten stream jet líp jak minule. Měl by být plnulejší jak minule. Že jsem to jako nějak nastavil. A hlavně nahrávám střihovou kartu, takže by to mělo být o něco líp jak minule. Mělo být o něco plnulejší jak minule. Nevím, o kolik to bude plnulejší jak minule, ale o něco by to mělo být. Můžeme tam ještě pobyt od nějaký dinosaury, protože jsou všichni v pohodě. Stegosaurus, ne Huyangosaurus. Já už máme dva, že jo? Jo. Protože vaše sociální skupina, jak je v pohodě. To by dinosaur, protože byste možná se mohli vyslat tým na expedici nějakou, aby jsme měli víc procent. Protože víc procent se vždycky hodí. Tady ceratopse? Mám jenom dva, že jo? Až by se mohli mít třetího. Co by nás být úplně špatné. A víte co, jdeme fotit. Si jdeme fotit, nezájem. Jdeme fotit. Tady jde se magické dveře. Děkuji. Děkuji, tak. Ne, se jdeme fotit s rádiem. Nazdar, dinosaur, jdu fotit. Smla, jde něco vtipného. Tak jste tam tři v jednom záběru, to bude spoustu peněz. Nice. 10 000. Hej, pojď ty. Udělej něco pěkného. Udělej něco pěkného. Bude jako chodit. Nic no. Nikdo jiný nechce dělat něco pěkného? Kdokoliv? Nehlašte se všichni. O, teď dělá něco pěkného. Tak budeme mít samozřejmě species repetition penalty, ale to je jedno. Polivka vyřešena. Mám případě všechno v pořádku. A hlavně jsem tu hru udělal světlejší, protože to bylo strašně tmavý a zjistil jsem to až v modu, když jsem si uvědomil, jak moc tmavý to bylo. Takže teď už by se měl vidět všechno. Co máte vy? V pohodě? 100%, 100%. Máte se naprosto krásně. Že ten má pětihvězdičkovýho, že jo? Se nepletu. Někde teda? Jsem nikam neutek? Nebo neutek? No, to je hvězda našeho parku momentálně. Největší hvězda našeho parku. Tak. OK, už jste se vrátili? Nevrátili, jo? No, ale za chvilku už. Nachladí se, musí nachladit tak jako tak. Některý ty, kteří jsou na to náchylný. Což jsou třeba... vy ne? Takže jsou zrovna náchylní na nachlazení. Už jsou tady.
No. Nejsou to nejlepší fosíly, ale lepší než nic. Prodat, prodat. Aspoň pár procent nám to přibere. Mám milé hvězdičky, jak je to možný? OK satisfaction, jak to? No tam jsme, jídlo jo? Jídlo, nechce spokojit začít s kvělým jídlem? Proč? Máme Dino Dish, to byste ještě chtěli. A stejně jak nám prodělává. Budeme prodat zdráž ještě. Tak. Chcete možná víc jídla. Musíme tam dát víc jídla. Třeba budu spokojit, než tam je víc jídla. O, jsem. Ráda. Z to krásně vejde. Na mě zase umřel. Špatný, třeba víc dinosaurů. Tak. 30, až první 30, to bys nám umřel, to je špatné. Je vysoce špatné. Takže máme v plánu udělat dalšího, až to akorát vychází. Incubate dinosaur. To jsou teda tops. Už a modify genome, my se máme něco novýho. Dukarotops chudák, děláš to zranu. Máme se vůbec vybarveního, možná ani ne. Tak, yes. Hodíme to tam. Defense. O, hodíme to tam. Intensive repair, jasně. Říkáme 67% plus, ještě máme ten bonus. 77% přibližně, docela fajn. Už dáme nějakého dalšího dinosaura. Třeba dalšího strutututu. Nějaké nové ty. Ok, zkusíme tohle. Lifespan už máme. Resilience máme. A nic dalšího dát nemůžeme, ok. Tak. Nebo spokojený s tím jídlem, už je 27%. Nebo spokojený s Dinosaur Visibility taky. Feeder? Který feeder? Tady ten feeder? OK. Že se z toho dostaneme pryč? Jo, takhle dobrý. Něco, uděláme to sami, jedem. Du-dum, du-dum. Jedem. Děkuji. To rádio je důležitý, bez rádia nemůžete vůbec nic dělat. Doplnit. Hop, tam až už také projet, krásná fotka, to byla krásná, víte, jak jste to skvěle vyfotili, 9000, paráda. Bonus. Dinosaurus byl hotov. Pojďte s ním ven. Otevřeme bránu. A pojď. Tam, prosím. Tam. Tamhle. Tak. Dobrá práce. Budeš taky hotový za chvíli. Release dinosaur. Mají novou barvu, ne? Nebo ne? Myslím, že má novou barvu, kterou jsme ještě ani neměli. Jo jo. Men. Mazej. I see you've hatched a triceratops. Might be cute now, but that's only gonna last for about a week. No co? Triceratops jsou v pohodě. Jsou milí, nic jim nevadí. Můžou koukat prolez skrz druhýho dinosaura. Úplně to jedno. Prostě triceratops je to úplně jedno, co dělají. Pojďte se na tom, že se klidně stát jedno s druhým dinosaurem, je mi to úplně jedno. Můžu se spojit s druhým dinosaurem v jedno a prostě mi to nezajímá. Vůbec, no, nejsou nějak znepokojení, nic, prostě normální běžný den pro triceratopse. Normální běžný den pro triceratopse.
Můžeme se tam mohli dát ještě nějaký další, protože to vypadá, že tady to už je docela velký boj. O tady ten. Se vrčit dáme ještě jeden. Tak. I know you've handled work like this in the past, so this contract should be right up your alley. Huyangosaurus jak pije, jo? Zase moje oblíbená věc. To se jak pije, to bude zase zábava všech zábav, hele. Tak co, jak se na tom? No, na zase hlubě pít. Musím se na to počkat. No si počkáme, hele. Jedem. Jdem se na to počkat. Jdete mi z cesty, lidi. Nemám na vás vůbec čas. Pozor, jedu. Tým na scéně. S dovolením, děkuji. Tak, kde pak jste? Kde je Cartops, to nepotřeba. Se tak jenom tady zastavím. Nebo se tady zastavím. Tak jenom. Jdete, normálně jenom samozřejmě jako žijte, jako by jsme tady nebyli. Dělejte, jako by jsme tady nebyli. Nechci jít pít? Jako hned teď? To je vlastně ten, ale to je zase ten pomalý den, než tam dojde. My máme 3 hvězdičky, my můžeme jít na druhý ostrov. Yes. Yes. Yes, sightseeing. Yes, ano, přesně tak. Jeden malkulme, přesně tak volkulme. The name, roughly translated, and I do mean roughly, the island of the dead. Fitting. Humorous, even. Open. Jo, tady budou tropický bouře, jo. OK. A nebezpečné nemoci, jo. OK. Jdeme. Hned. Ne, ono to ta hra spadla. Ne, poprvé, co mi ta hra spadla. Ne, ono to, ta hra neunesla to, že jdu na druhý ostrov. Protože ona ta hra čekala, že jsem tak špatný hráč, že se tam v životě nedostanu. Takže tohle to byl fatální error. Dostal jsem se na druhý ostrov. Je mi to úplně jasné. Je mi to úplně jasné. Už být Kurenovou. Co už je Kurenovou? Budeme na druhý ostrov. Možná půjdeme na druhý ostrov, a pokud se někde ten druhý ostrov načte. Můžeme se dělat znovu? Já nevím, kde se to uložil, na jsem se nevšímal. Ještě nevím, kolik to budeme se dělat znovu. Jako hlavně doufám, že se to načte. Že budeme do nějakého peče tady uzavřený na prvním ostrově, to bylo velice nepříjemné. Bych fakt nechtěl. Nebo že se to uložil někde teď? No uložil se to někde, protože mám furt ty 3 hvězdičky. A jak se, počkej, jak se chodí mezi ostrovama teda? Takhle? Finances... Expedition map, fossils research... Database... Snahuva, proč se tam chodí? Snej mapa. Můžeš posledně pojmenit dinosaura někdy? Já jsem se na tu mapu někdy dostal, už nevím vůbec jak. Jo, tady, počkat. Unlocked. No já vím, že byl otevřený, ale... Kde? Jo, tady. Aha. Contract zero. Progress. OK. No, doufám, že to půjde, že nebudeme muset tady být až do konce našich dní na tom prvním ostrově. Že možná zkusím, co chtělo tak zverifikovat ty integritu. Ale funguje to. As if prehistoric creatures weren't enough to contend with, on this next island, Isla Muerta, you may have some meteorological events, you know, storms, extreme weather, na bouřky. OK, a je tady všechno rozbitý. As you can see, the weather on this island can be a little temperamental.
First thing you're gonna wanna do is fix any damage this storm has caused. You should use a ranger team to get the park operational. Máme tady ranger team. And don't forget to close any emergency shelters when it's safe to do so. Máme, okay. Guests won't spend their hard-earned dollars huddled in a bunker underground, will they? Okay, repair. Storm. And it seems that bad weather is often a precursor to bad behavior from the dinosaurs. If you believe that everything is connected, the so-called butterfly effect. No, jasně, ano. Jeff, řekni mi něco, prosím mě, o tom. Takže ty jezdí ten. Obstructed. Dobrý. To by mělo být všechno. Ještě teda máme... Jo, alarm aktivován. Close shelter. Ok, takže fajn. Ok, tady máme dvě věci, které tady máme dvě líhně teda. A dva výběhy. Což je fajn. Můžeme udělat dinosaura, ale já bych řekl, že by se měli potom mít nějakou expedici, protože by se tam odemkli nová místa pro expedici, jestli se nepletu. Ale to budeme potřebovat počát opor ještě, protože už pouška skončila, jsme tady už tady není ten symbol, takže... Close shelter? Asi. Jo, takhle. Jenom si myslím na tomhle. Nepak, nic takovýho. Jeden ostrov, nic víc. Legovníku vítej, OK. Takže chci tady expediční středisko. Fossil Center, ano, to tady přesně chci. Hop. Je tady pro helikoptéry to. Heliport asi není. To taky chci, protože bez toho se taky nehnem. Je to není ani research center. Oh, ok. ACU center. Budeme dost potřebovat. Tak, tady něco nemá tu elektřinu, jo? Tady nemá elektřinu. No, mít všechno, ne? Ranger station nemá elektřinu. Ne, to jsem nechtěl. A nemáme elektřinu proto, protože nám je dost elektřiny, nebo protože tam nedošáhne. Až by to tam mělo došáhnout. Nebo se substation sem. Jo, modular power ten, takže potřebujeme další elektrárnu ještě. Small power station. Ale kliknu kam s tím? Jsem si to možná někam nacpe? Nenacpe? Jsem si to nacpe? Tyjo, kam si to mám dát? Jsem si to nacpe. Nevím, jestli by mít elektrárnu hned vedle dinosaurů, ale... Nic jiného nám nezbyde. No, teď nemáme skoro žádný peníze, což je jako mírný problém, ale vy pořád nemáte... Dozvě, proč je to tady silný postaj? Jakmile to by postavíte podle mě, by mít dost elektřiny pro všechno. Že jo? Že jo, Small Power Station 2. Můžu třeba přejmenovat, protože můžu přejmenovat tady ty... Je, můžu přejmenovat tady ty budovy, jo? Aha. Ty, ale to trvá ale tisíc let, už to bude? Něco za ním si můžeme... Víme tomu, na čem záleží. Fossil Center. Jo, počkej, tady je jiný centrum, ještě to expediční, jo? Ach jo, je hrozný. No počkej, tady předpokládám. Nezvyknu, jak se tady to ovládá. Že teďko můžu vyslat expedici i z druhého ostrova. Myslím. Že můžu vyslat na ta nová místa, jestli se nepletu. Když se na to podíváme, jestli to tak opravdu je. Mělo by to tak být, myslím.
se to, že takhle uvidíme. Ale že jak se to všechno hezky postavili. Vidíme náš postavený už to. Snažíme se na to, je super. Můžeme samozřejmě přeskočit, což uděláme, protože jsem tady kvůli jedné důležité věci, a to je Expedition Center. Máme nějaká nová místa, kam můžeme jít? Nebo ještě ne? A že ještě ne zatím. Ještě nemáme žádný jiný místa. Slyšel, že budeme nějaký nový místa. Těch si nové dinosaury. Zajímavější dinosaury. Takže mezi tím budeme pořádně spravovat tohle. Zatím moc dinosaurů nemáme, zatím máme asi jenom 4 nebo 5 druhů. Musí nám odemknout další Dixite. Citát Clever Girl, nejlepší citát. Je to je zatím. Myslím, že se dinosauří experty ani nepřečtu, protože bych je si pamatoval s pamětím, že máme triceratopse, děti, kterou si pamatuju, ani umím vyslovit. Takže pravdě tady budeme muset udělat dinosaura. Pojďme na to hned tvrdě a uděláme tady výběh od Cera to tam tohleto. Takže to pojďme tvrdě, hele, nezájem. Máme tady 5 hvězdičkového top dinosaura, které neuděláme, protože máme to dáme peníze, že jo? Máme, ale a by se potom neměli vůbec peníze. Což to není úplně asi dobrý business plán. To už by se měli asi začít Huyangosaurem. Děláme rovnou 2, aby byli spolu. Tak. Sami by se měli návštěvníky, protože jako tady toho moc pro návštěvníky aktuálně není, jako. Zálku už se mohu moc chodit. Jako jestli vlastně už můžu chodit teď, ale není k čemu, že jo. Můžu zavřít celý park, proč bych to dělal. Nechal, proč bych zavíral park. A teď se to vzhledem, jestli budeme něco dělat triceratopsy, to je taky záleží na tom, jestli je budeme dělat. No to už je druhý ostrov, ano. Jak daleko máme ty hranice? Můžeme stavit sem. Až takhle sem, jo. Ok, takže tady máme takhle tady ten prostor. Tak budeme mít ještě nějaký výběh něčeho. Jak by to ty peníze, ale pro nás, to bylo velice příjemné. Jako chápu, že když tam jsou dinosauři, tak asi peníze vydělávat nebudeme, ale za hluk už tady budou. A už jsou tady. Číslo 1. Nazdar. Může vypustit najednou? Číslo 2. Na Steamu, ano, mám to na Steamu. Nazdar. Mě říkáme E3, mě totálně zrujnovala, ne úplně totálně zrujnovala, ale mám, koupil jsem si tohle, pak jsem si koupil Unravel 2, který budeme hrát za chvíli, a pak ještě přijde Sega a oznámí Yakuza 0 na PC, takže teď mám ještě Yakuza 0 na PC. Hrozný tohle to. Hrozná ta E3. A to ještě samozřejmě na konci měsíce vychází Crash Bandicoot. Strašný. Nemáte dost lesa, jo? Okej. Okay. Budeme teda víc lesa. Už tady nejdu, kde to je, tady. Forest. Pokojení. Mírně. Ne, dost, koukám. Okej, okay, máte víc lesa. Spokojení. Jde to. Takže na krže se taky těším. Hlavně na jedničku, protože to je Dark Souls mezi plošinovkama. Tak co, už se mi někdo chodí? Yes. Porně. Tady utratíte spoustu peněz, ano, děkuju. Jo,
Aha, já se tady koukám na jednoho člověka, opět jo, mám jednoho návštěvníka, teďko tady takovej dav celou dobu. Ok, v tom případě v pohodě. nic jsem neřekl v tom případě. Ha, fajn. Taky náš finanční 12 000, to je docela nic moc teda. Dost špatné aktuálně. Ale máme tady dva dinosaury, které můžeme vyfotit samozřejmě, když se vydáme spoustu peněz, jdeme fotit. Tady nevím, to je tady asi nalevo. Uměte cesty. Máme důležitou práci. Aha, protože tady žádná brana není, ok, v případě. Čekejte návštěvníci. Uměte z cesty. Máme důležitou práci. Pozor. Pozor. Jo, tady, výborně. Tak. Nevšimně směneme, jenom fotit. Můžeme asi trochu, ale lepší úhel. No, běží a vodou, to je za hodně peněz určitě. Výborně. Když budeme opakovat furt to sebe, toto bude nejlepší fotka na světě. Ale když budeme také pořád fotit, tak budeme vydělávat. Velice pomalu, ale budeme vydělávat. A to už záleží. Když jsem plácal co jsem ve vodě. Aha, ale to není za nic. Nebo 681. Chci lepší kompozici, chci pořádnou kompozici. To je kompozice, hele. Aha. Máme moc. To je 300 návštěvníků. Easy. Tady uděláme struto a bude to úplně perfektní. Děláme tady struto, jdeme severnovýho struto a budeme mít takových pojezd, že se z toho ještě nikdy neviděli. Protože to je takový malý výběh, takže doufám, že to nevadí, že tady moc to. No, v pohodě. Můžu mít dva struto toto. Akorát ten druhý bude jinak. Vybarvení. Mám ten druhý bude mít standardní vybarvení. Vlastně nebude, protože to není hvězdiček. Takže nebude. Můžu mít tohle. No, to mám mít větší rating. Failed. A nám dost peněz bych se tady mohl vyjasat z okna. OK. Aha, to už jak XCOM, hele. Úplně jak XCOM tohleto. Ale už to spíš jako kontrakt, což je fajn. Nazdar. Samozřejmě za víc peněz, protože to je nové zvíře, takže jedem. Jedem fotit. Jdeme z cesty. Běž. Utíkej, tak. To je tak levnej. Je strašný. Nazdar, uvidíme něco vtipnýho. Dobra, nic moc. Já jsem pravděpodobně dáme toho masožravce. Až teda bude mít na to dost peněz, protože zatím rozhodně dost peněz nemám. Mě by zajímalo, jestli peněz, i když na to ostrově nejste nebo ne. To by mě zajímalo docela. 7 milionů. Můžeme zkusit, zkusíme jít se na nějakou dobu, uvidíme, jestli se ten peníze přičítat nebo ne.
A nebo jestli to někdo ví, jestli se přičítají, když tam nejste na tom ostrově. Jo jo. Myslím, že tady toho Hyangosaura jak pije, ještě musíme. Hyangosaurus je tady. Zrovna se napil, to je špatný. No, ale nevím, jestli se mohl někdy brzo napít. To je potenciálně možné. Ale RPG je hrozně, hlavně ty dinosaury typají prostě neskutečně dobře ty dinosaury. Jaké jsou? Bože, takhle by se odemlil nějaký ty další. Oh, jasně, potřebujeme vybudovat Expedition Center. Na tom druhém ostrově. On je u vody, ale to nám nestihnu. Podle mě, nepadl, že stejně nešel pít, ale... Přijďte se magické dveře. Nepije, to je špatný. Chceš? No, skvělý. Můžeš jako jenom stát? To, že jde. Nebo jenom běhat ve vodě. To je ta druhá možnost. Ha? Okay. Jak myslíte? Vážně? Pije nebo já jde poznat? Třeba jo. A, pije. Výborně. Easy. For composition. Že jo. To tady máme takových peněz, takže můžete ty peníze přesunout na ostatní ostrovy. To bylo dost fajn. Vydělali se ty peníze nebo ne? Podle mě se nevydělávají, ale v pozadí. Zase asi ne. Já musím vydělávat tady hlavně. Nepotřebujeme vydělat. Protože tam potřebujeme musí Expedition Center. A jakmile tam bude mít Expedition Center, tak budeme moci odkryt víc fosílí a budeme mít víc dinosaurů. Různých dinosaurů. Isla Muerta. A jak se máte vy tady? Jsem fajn? Jsem fajn? Jak nám to jde? 21 tisíc, jo? Nic, hlavně attraction revenue, že? Protože my tady žádný atrakce nemáme. Co bych tady postavil? Gift shop. To je plán, hele. Stejme tam gift shop. Tak. Mám vidět takových peněz, že to ještě v svět neviděl, hele. Mám neprodat co nejdražší, co tam je. Nejdražší předmět, a mám pořádně prodávat. Nespoň, že se ten nemáme. Mě stojí 400 tisíc. Makám trochu. Možná mi dost elektřiny, ale měl by se jít dost elektřiny, podle mě. Snad jo. No tak. Panem. No, výborně. Mhm. Tak, a jedem.
Management view. Traction finances. Finance prostě potřebujeme. S financí tím líp. Prostě prodávajte to pořádně. Já jenom co od vás chci. My se budeme koukat tady na Huyanga Sauruse. Vidíte lidi všude. No, vidí prakticky to, co potřebuju, takže to je v pohodě. Machine finances. OK. Transport. Nevím, na co potřebuje transport, jako, protože ty mapy jsou strašně malý. Mi nedochází, k čemu je transport tady. Fun. Tady chtějí fun. Připomněte, jako tam je dost fun. Shopping. Žádná poptávka nikde víceméně není, OK. A taky chci pít, a jenom že problém je, že můžu postavit fast food? Mám dost na fast food? Může to nějaký, to není drink shop nějaký, že jo. Prostě fast food, jenom já jsem všechno. Já myslím. Už musím taky postavit, protože tam dá spoustu peněz. Snad, tady to postavíme hned tady, protože to bude nejvíc lidí, takže to postavíme sem. Jsem přičet tady ostrv, aby ještě méně peněz než předtím. A teď jako to už to pojede, bude vydělávat, hele, uvidíte. To je tady 282 dolarů za minutu. Už to pojede ještě dráž? To bude asi docela nespokojený. Malinko. Musíme to schválit, to zkusíme. Jestli to bude fungovat. Nebo ne. Myslím, že se mohli se něco vyfotit, protože ještě tady. Ano, visit our new fast food restaurant, tak to je protože si můžete dát jídlo za 24 dolarů. Yes. Management view, nevím co znamená, to znamená, dáme drink. Protože vypadá, že tam spoustu lidí chce pít, co to tak vypadalo. Chce vyfotit zase něco. Zdar vážení, jak pak se máme? Máme se dobře? Ha? Máme se dobře, co? Nevím, že to bude skvělá určitě fotka. 2100. Určitě panikaří. Jo, až teď začal panikařit. Tam jsou dva. Mrdím, že oba už to vyfotili, že jo? Ale bude to za víc peněz. Tak jak se sám daří? Takže nemůžu třeba zvýšit ceny lístku, to mohlo být velice fajn. Ale to, já to určitě nemůžu. Už pořádně už začal vydělávat, to je pozitivní, to je pozitivní. 36 000 za minutu, 37 000 za minutu. To už docela jde. A škoda, že se ty ostatní ostrovy taky nevydělávají, i když na nich nejste, to by bylo hodně pěkný, by se vydělávali i bez vaší přítomnosti. To je 8 535 457. 8 535 000. Myslím si, že to je dinosaurus, to je náš jeep. A pak teda nikdo neuteče. Horší bude, až zasáhne ta bouřka, to bude už mírný problém, jako. Já tady jeden, no, se schovali v lese. To není dobrý, pak je lidi neuvidí. My se nemá jednomu roku, no to ani omylem, protože to by tak ten park už by tady měli 120 let. No, něco pěkného nám řekneš, nebo? Mhm.
Co ty? Nesejdeme, tam nemá ničemu, to je prostě jedna minuta. To je prostě nějaký úplný tom. Já jsem vynudal jsem jídla, že jsem si to uvědomil. Já věděl, že jsem to určitě zapomněl. Ale to určitě podle mě neměli. Tak tady máte. To zase dáme peníze, výborně. Neviděl, že se peníze, když jste mimo. Ostrov. To by za chvíli nedopadlo dobře, kdyby neměli jídlo, protože pak by se vydali to jídlo hledat. Myslím, že všichni víme, kam by se ho vydali hledat. Tam, kam rozhodně nechcem, aby se ho vydali hledat. Je to zase on taký strutiomimus, asi by to moc jako lidem neudělal zase. Nejstarší do služba kuradová, přesně tak, a přesně by to tady ten hnus, který se mám dožít jenom 40 let nebo kolik. You have a great facility rating. No prosím, jak jsme skvělí. Protože jsou strašně spokojení. Což mě se fascinuje teda. Ale nebo se to stěžovat. Nice. Já už dál nemám se sledovat ty dinosaury, jak se mají moc dobře. Teď, když už má něco jíst. Vím, že tady jsou trochu rychlejší, ještě na tom minulým. Ty pohyby jsou to nejlepší věc na téhle hře. Ty modely a jejich pohyby. Vyděláváme, nejdůležité. Nevím, jestli můžeme vydělat nějak víc. Pravděpodobně ne. To je nějaký kontra, by nám přišel, to by se nám hodilo dost výrazně. Research item. A mission the cure. Mission. A? We can always use a few more resources. Here's our chance to earn some. Useful expedition, ale já tady žádnou expedici nemám. Takže bohužel tam to ti musím odmítnout, protože to jak se nepůjde. Čem ještě jednou tolik peněz, pak to půjde, ale do té doby to jak si nepůjde, má drahá. Kam jdeš? Co tady děláš? Běž od toho pryč? Tady rozhodně být nechceš. Tady fakt být nechceš. Ne, tam ne. Tam není místo pro tebe. Nech to bejt. Nech to bejt. Odnej. Tak. Tady jako, jen tak jako si tady... Tady nějak příliš... Tady jak příliš... To? Zvědavý. To se mi nelíbí. A může působit problémy později. Na toho pozor. Na toho pozor. Ale když nám bude určitě působit spoustu problémů, to je úplně jasné. Tak. No, hezky se dá přibývají peníze.
Vyděláváte dost, OK. Vy vyděláváte dost. Vyděláváte taky celkem dost, můžete vydělávat víc, ale... Který napálil, to byste asi nevydělávali až tak tolik. Bo jo? Ne, OK, tady vypadá, že vyděláte nejvíc. Tady byste vydělali úplně... Nejvíc. Tak. A vy... Člověk se vám to trochu napálil ještě tu cenu jako pořádně, spared no expense. Jo, tady už jste skoro na maximum, ne nejste, tady někde byl maximum. Tady. No, že bych tady třeba prodal tohle, chci jich vydělávat víc. 680. Tady jenom budem 400, ok, já tady. To je nejvíc. 800, je to někde bylo, ne? No ne? Ne, 799, 790, tak. On zase skočilo, on to skáče hodně nahoru dolů. To vypadá. 675, nejme domů. Nejme domů, že to tak necháme. Chci mě vydělávat spoustu. Máme 300, už 100 000 zda zbývá. Už jenom 100 000 a budeme mít... Fossil Center. Teda ne, Expedition Center, ne Fossil Center. Fossil Center je tady, to už máme. Přejeme mnohem důležitější centrum. Ještě někdo není? Asi protože už bude 10, přijde ještě spát. Už je moc pozdě. Guess 56 z 240. Tak odsaď kolik lidí v parku nebo jak? Můžete víc prožijete se, když tam žádný dinosaurus není. To si fakt užijete. Jo. Podívejte se, to je krásný prázdný výběh, co? To je pěkný. No to je taky teda moc dní není, protože to je hlaže, naše jediná atrakce, co to tady je. Dost chabá návštěvnost vážení. Už jen 50 tisíc, už se to blíží. Už se to pomalu, ale jistě blíží. Socializing, mhm. To znamená, že dáš za 0 dolarů, tak se to bude prodat zadarmo, ale budeme prodělávat neuvěřitelné peníze. Potřebuješ 20 trup, teď se to říkal, že se 20 krát, že potřebuješ ještě 50 tisíc, takže logicky potřebujeme 400. Se schovat v lese, to je velice podezřelý tam ten jeden. Se nám schovává v lese tady. Myslím, že ho nenajdem, ale my ho samozřejmě najdem. No. Myslíš si jako, že jsi tady nějak jako skrytý? Nechce, to je, určitě chce utíct, to je úplně jasný. Úplně jasný to je. Nepotřebuje to ještě o něco víc, ne? Ne, přesně 400 tisíc. Nepotřebuje to je research center, to je špatný centrum. Třeba tady to, to stojí stejně, možná to je jedno. No, jenom trochu. Za minutu už by se to měli mít. Kdo to vydělává takových peněz ten fast food? To je super, už to máme. Fajn. Takže. Operations Expedition Center, teď opět přichází ta krásná chvíle, kam sakra s tím. To je opravdu jako to asi narvat. Já to můžu narvat někam úplně sem daleko, ale... To musím ještě postavit chodník. Hej.
My se budeme mít na chodník. No, budeme mít na chodník. Výborně. Ještě bude asi vystřelit elektřina, to určitě už mít nebudeme teďkon. Mám potřebuje další 20 tělo, to budeme za chvíli, ale... Bude v pohodě. Tak, máme to tam. A takže sem. A sem. Tak. A že bych se vydělat peníze, aby se mohl do té expedice vůbec jít. No power? Dobrý. Ale měli se tam otevřít nové expedice. Jo, máme je tady. Ankylosaurus, Corytosaurus. Corytosaurus. Ankylosaurus. Okej. Okay. Protože Corytosaurus jsme si odemkli hlavně. Velociraptor! Tak to potřebuju! A Dilophosaurus taky. Tak raptory ale potřebujeme hned. Okay, takže 100% budeme vysílat další expedici tam. A... Znamená, že se chvilku rozlučíme s tímto ostrovem, protože je tu expedici. Můžeme, tu expedici můžeme vyslat samozřejmě i tady odsuď. Takže vzhůru si tady máme spoustu pest, takže tam si jdeme dělat expedice a jdeme si pro velociraptory. Protože ty nutně potřebujeme. Mou hvězdy našeho parku, největší. Nevím teda, který ostra. Chtěl bych teda na ten druhý ostrov, ale typu určitě neskutečně drahý. Vyslat hned. Hned vyslat. Já jsem tady drží docela dobře, co? Vážení? Jak byste úplně v pořádku. Jste na tom naprosto skvěle. Jsem tam taky naprosto skvěle. Já předpokládám, že budou datoři potřebovat trošku větší prostor. Mně se mohli budou stát, to bylo strašně drahý. Už vidím, tady to bude úplně neskutečně drahý. Žiješ? No s tě nebe až tak moc. No, jako ty bys se někdy přibližně umřít. Ale když půjdeme na druhý ostrov, tak budeš žít do nekonečna. Se nevrátíme sem. Řekl, nebude nějakou důvod, protože potřebujeme ty fosílie. Jen 2 minuty, jo. Tak fajn. V pohodě, to se přibližně pořádně koukám. Tak honem fosílie, už se vrací? Nebo ještě ne? Méně než minuta. Slyším velice rád. Už jen se nám 3 hvězdičky, že jsme si to odemkli, ten druhý ostrov. A. Už jsou tady. Nějak to vrtuť budu letět do Číny, ale mám, že už jsou tady. Velociraptor Jean. Tak. Už to leze. Už to leze nahoru. Ten má hrozně malou životnost, ten má strašně, ten má asi 30 nebo kolik.
Takže nevím, kde to je. Ne, tak 60. Ale to je, myslím, že je něco vylepšený. Ale 60. Ale myslím, že ten by měl menší. Možná jednou vyšlu další expedici. Hned. Partially depleted. A nějaký ještě byl strator, takže jsem. Jak to se nám daří? Už máme 34%. Už to začíná. Už se to pomalu jestli vyvíjí. Budeme mít top dinosaury. To dost nepravděpodobně. Hlavně říkám, jak odejdeme z tohle ostra, tak už je to úplně jedno, protože už se vlastně dlouho nevrátíme. Že na tom víceméně nezáleží. Nevím, až potřebuji další fosíly, je potřeba pít fosílí. Už je 2 minuty, to budete kopat hrozně dlouho. Dlouho taky se těším, ale nevím, kdy budeme mít. Hlavně mám budeme mít raptory, což je super. Ale už jak tam utečou, mě tam zabijou v tom parku. Myslím, že to není úplně nereálná představa. On si bych řekl, že to je možná i docela reálná představa, že se to stane. A kde jste? Tady musí být. Tady musí být. Neříkejte mi, že ne. No tak. Já na vás čekám. No. A, už se vrací. Už jsou tady. Už jsou tady. Ha. No, nic moc, ale vážení. Nic moc se to bude stačit. Things come up that could be interesting. Easy, už teď nic nedělám. We've only scratched the surface of what's possible with the genetic origins of our planet. Today, prehistoric life forms. Tomorrow, who knows? To bude 49%, už to vidím. No i z další expedice potřebujeme víc raptorů. To stačit nebude, ale mě třeba to přeci jenom stačit bude, ale moc tomu nevěřím. No, bude. Asi. Nebo ne? Bude. Ne, nebude, to je 49. Myslím, že to bylo 45. OK. Bude to 49, takže ještě potřebujeme jednu fosíli. Ne, jo, vlastně to skočilo, jo. Já se mi líbí, až na to dlouhý čekání občas, že nemáte co dělat a prostě jenom čekáte. Ale máme raptory. Tak se mi dávat samozřejmě nebudem. Ten půjdem 664 tisíc. Tak to je drahý. To je logický. Vůbec, že to bude drahý. Můžem vybarvit, což teda dělat nebudu, protože já chci aspoň jistotu, že vzniknou.
Na to baš na tom druhém ostrově, ne tady. Ještě tady počkám, až vykopou další. Můžu tam vyskoumat něco, nebo ne? Building upgrades. Ne, to ještě to nemůžu. Okay. Budeme potřebovat reputace, dobře. A můžu mít tohle. Jdeme fotit, hele. Jdeme něco vyfotit. Nemůžeme asi, že asi jsou dražší. Můžete mít z cesty. Projíždím. Ano, s Bohem, s dovolením. Děkuji. Pěknýho. On řve! Ale to už to asi nestih. Ne, ale mám 9000, ok. Nazdar. No, jedna hvězdička z proti 3. No, počkám, až se tohle to zhotoví. Tím pár procent zase nabíde. Je to ono? Ano, je to zlato! Zdravím, jak pak se dneska máš? To se dá prostě skvěle, pick up poslal 111 korun. Velice pěkné číslo. Děkuji ti velice moc za tvoji podporu. Pane, máš, jsi u poháru. Znamená, bys měl mít u poháru. Nemá pět hvězd. Může zase za to dostat do space, protože už jsme ho fotili teďkon. Je mírný problém. Že pick-up poslal 111 korun, ale nevidím v chatu. Co je to za zvláštní, že se to jenom neaktualizovalo. Kde je ten druhej? Tady. To je nejlepší fotka třeba. Což tady, jo teď, už ses tam. Už se tam neskočím, budeš mít černou barvu v chatu, ale ty tam chat nemáme, protože se mi z nějakého důvodu ztratilo posaď. A nevím proč. Ale to budu dělat můžu, protože já to nějak na to zapomenu, protože já se znám. To bych na to automaticky zapomněl. Vlastně fialovou, to je pravda. Holka se u mě plete. To se mi nelíbí, že mi někdo plete. Add item. Select color. Do příštího streamu to bude, protože teď se mi prostě ztratil pozadí, vůbec nevím proč, takže až tam zase přidám to pozadí. Tak budeš mít do příštího streamu fialovou barvu v chatu. Nice, funguje to, výborně. Děkuji, že jsi něco napsal, protože jsem se zjistil, jestli to funguje nebo ne, ale funguje. Jsou ty fosílie? Měly by už být hotový, podle mě. 50 zmrze, nic moc, ale lepší než nic. To je fakt, jdeme vydělávat na druhý ostrov. Hold on to your butts, jsou nejlepší citáty tam. Ale aspoň teď jmenu u poháru. A taky teď u kasičky úplně nahoře. Jo, já vím, jsme na Isla Muerta. Máme krásných 40 000 dolarů. Ano, tady jsme na to velice bídně s penězi. A bohužel zatím jsme asi... Management view. Management view bude v shopping? Special finances?
Je to tam třeba navíc peněz. Myslím, co ten management view dělá. Ale jsme tu vydělali 33 tisíc. Což je fajn, nevím, že jsem mohl vydělávat víc, ale jde to. Jde to. Tam že tady už nebudeme muset nic stavět. Teďko. Hlavně můžeme fotit. Trošku. S dovolením. Děkuji. Ale moc práce, důležitá práce nás čeká, musí fotit. Tak. A dělejte. Něco akčního, pojď. Nejnudnější dinosaurus na světě. Vážně? Nebudeš dělat jako vůbec nic? Jenom budeš chodit, jo? Dělá, no. Co ty, aspoň něco budeš dělat, ne? Okay. No, dvakrát to by dá spoustu peněz. Ty jsi tak levný dinosaurus. Nejhorší dinosaurus. Ten nejlepší fotka, to je tolik peněz. Mně se nikdo nechce, přesně tak. Jenom žádné nikde nešel, ne, nemám. Jenom tahle jsem tady strašně chudý na tom ostrově. Úplně hrozně. Ani nás musíme vydělat víc, protože to je největší problém. Za to mám kašlu. Můžu vysat expedici. A to bude taky hrozně drahá věc. Já se tam 100% nevyplatí. Ani někde je vůbec. Jo, to se postavil asi tady. Jo, tady je. To se chce 105 tisíc. Ale je tam Chunkingosaurus. To je pak, kdyby to někdo vymyslel. Jen tak. Nemůže být přece reálný. Chunkingosaurus, co to je? To je, kdyby se někdo tady dělal srandu z Číňanů. Že by to pomenu dinosaura. Chunking Wong. Nebo určitě hrozný rasista, ten kdo to vymyslel tady to jméno. Je mi to úplně jasný. Není možný, aby ne. Jsou asi jenom informace. Ten Discord už máme od srpna, ale... 100 000 za minutu. Vyděláme 64, kde jsem to vzal? 64 000 za minutu. Kde jsem to vzal? My jsme ještě před chvíli vydělávali 20 nebo 30 nebo kolik. Jako ne, že bych si stěžoval. Ale nevím, kde jsem to vzal. By gift shop začal prodávat? No, to je furt stejný. Asi víc lidí v parku máme. To bylo určitě ono. Já bych rád vydělával víc, ale tam jsem už tušení jak. Myslím, že máme peníze, abych cokoliv. Jo, mám. Já mám peníze na clothes shop. Tak to potřebujem. Takže bych to naspal samozřejmě co nebyš k dinosaurům. Ale tam se to jaksi tak trošku nevejde. Sem se to vyjde, takže asi to dáme sem. To je taky další Stegosaurus, jo. Tak Chunkingosaurus dáme až někdy pozdějiš. Když už máme Huyangosaura. Ale mi se vydělat těch 600 tisíc. To je momentálně plán číslo jedna. Já se hrozně vám hlavně, že Raptor jeden sám nebe spokojen, protože to mývají společenští tvorové. Takže já dost doufám, že nebude jako
No samotným vadit, že tam bude sám. Protože pokud mu to vadit bude, tak se bude, tak to bude velký problém. Si najednou onesie a pojď, vyděláváme. Tak vy vyděláváte nejmíň peněz. Tak to tak je, možná tričko budete prodávat víc. 472. Co čepice, jsou levný, těch se prodá hodně. Okay. Že trička už bude nejlukrativnější, hej? Okay. 456. Tak. A jedem. Pojďme nakupovat hned. Mansion View, shopping, ne, Attraction Finances. To by asi vydělala nejvíc, já nevím. Vůbec si co to dělá, ale prostě honem. Běž tam nakupovat. Nakupovat. Hned. Nemůžu nakupovat, to je tragédie. Ještě se musím říct, že to tam je. Pak až půjdu nakupovat. Nepomohlo, sám zatím nepomohlo, to vypadá. Protože pořád vyděláváme úplně stejně. Říkal, že to pořádně vyhodí teda ten příjem. Máme další obchod. Ten obchod se prodává strašně málo. $440 jenom za minutu. Vím, že to už to fakt líp nejde. Máme ten gift shop, ten je mnohem lepší. Mnohem lepší. Ten zaměstnanec, jenže to by musel víc platit, to je úplně nesmysl. To by měl určitě ještě míň. No, to říkám. Třeba si koupí ale víc věcí. No, ne, ani omylem ne. No, vzal se to asi o tisícovku. Tak, to se může fakt paráda. Máme o tisícovku víc. Co víc si můžeme přát, že? Je třeba už se zase zresetovalo to focení. Co se zastavil? Jdeme dál. Už je špatný. Tady tu ne. To je pravda, já bych tam dal tu důvěr. To je věc, která v té hře hrozně chybí. To je věc, která tam hrozně chybí. Takže všechny by tam přidali, uvědomně by to byla stokrát lepší, protože to je fakt největší problém té hry, že musíte prostě čekat. To tam deva, to bude za víc peněz. 40, je solidní. Já myslím, že tam není, já jsem na to... Je to tady není podle mě. Kde věc, která tam jako fakt znatelně chybí. Dejte to vaše profit, pro mě máme 35 tisíc. Jo, to je income, on počítá income, ne profit. Tak, to potom jo. Že income máme mezi mě půl, ne, profit máme finančně furt stejný. Takhle výnosy máme vyšší. Což je úplně ničem, když máme náklady zase vyšší. Tak kdyby jsme nedělali vůbec nic. Ale jo, no. Jedna věc, které téhle hře znatelně chybí, jsou úvěry od banky. Kdyby se jako mohli půjčit, by se to mohli postupně splatit, že jo? To by tomu by té hře prospělo hrozně moc. Musím nepodíval úplně jako zblízka, jako myslím, že se mají docela detailní modely tady těch věcí.
my jsme se vlastně neprolétávali vlastně. Se protáme ten shelter. Posečně kvůli bouřkám tam myslím je. Možná neproletět. A zdar. Není vám divný, že tady najednou prostě jen tak přiletěl vrtulník, je mu úplně jedno. Není mu asi úplně jedno. Korpus Vysokým jsem hrál dávno, jo. Můžu vám zastřelit, jako. Chcete, aby se vás zastřelil? Asi ne. Jak už že tady nebyl před nějakou dobu chvíli, protože ty jsme ještě na začátku toho stejnímu hráli jednu strašně zajímavou hru. To jsme teda dohráli, byla tady dvouhodinová hra, bude z ní další recenze na YouTube, taková kratší. Také video, které vyplní prostor mezi Jurským světem a Star Wars, s těmi dvěma videama. To je takové kratší video. Jak se jmenovala? Už ani nevím, tyjo. To má hrozně dlouhý název. Scavenging through zombie apocalypse, něco takovýho. The beginning, jak takhle se to jmenuje. No, spory taky fajn hra. Protože to neudělali podle toho původního toho konceptu. Protože to je skvělý. To už se jako ale nikdy nestane, protože EA prostě spor říká, dělá, že neexistuje. Máme věci zpátky. Tak, vy jste se dali na prostě v pohodě? Ano, to je ono, Scheming through the zombie apocalypse the beginning. To je přesně ono, to bylo skvělý. Krátký, ale skvělý. Silně doporučuji se podívat na záznam potom. Ano, chtěl si vědět do Dominu Galaxie kvůli slunci, protože v něm je. Ending bez toho kratší recenze na YouTube. Nikdy, nevím kdy. Do konce měsíce určitě. Ještě dřív asi. Tak do dvou týdnů by to mohli, Přichází bouře. Muset všechny dát pryč. Můžeme muset jen hned nebo až potom. No zatím pocit, že všechno funguje v pořádku, takže zatím ještě počkáme. Všechno počkáme. Ještě všechno v naprostém pořádku, nic se neděje. A, ještě se něco děje, OK. Všichni dovnitř. Jako mi to přijde jako úplně nesmyslný stavět ten park na místě, kde jsou časté tropické bouře. Na streamu se lidi nepřijám, tam mám už hrozně moc lidí. To mi to úplně také zbytečné. Tam už se stavit, tam už se lidi nepřidávám hodně dlouho. Makám lidi. Zajímavé, jestli se nám něco znamená v parku, snad ne. Ale nikdy nevíme, něco se může rozbít. Pokud se rozbije, samozřejmě to bude potřeba další peníze na opravu, což je ten největší problém ze všech. Protože těch momentálně nemáme dost. Ale ne, oni nám poničili náš obchod s oblečením. Tak to je největší tragédie, co se mohla stát. Hej, jedem. Nechci se vidět, no pravda není on, je ten druhý. Ne, nám zničil ten druhý obchod. Hloupá bouřka. Takový peníze, co to bude stát teďkon. Ale myslím, že nám nezničili žádný elektrárny nebo něco podobného. Tady ty dva spozdílci tady.
Když jsem dostal, on už skončila ta bouřka, víš, když se dostali do toho, tak už tam žádný normální bouřce není. Co to je za emoce? Co to je? Co v životě neviděl. To mám představovat, jako. Víc dinosaurů. To je přesně moje přání, ale bohužel zatím dneme dost peněz, mý drazí. Jsou to aspoň elektrický ploty nebo ne? Že nejsou, já myslím, že to nejsou elektrický ploty. No musím ještě představit, protože to uděláme nejdřív. Replace on. Všechno nejdřív z toho uděláme elektrický plot, což je poměrně podstatná věc. Kde to ještě tady už máme? Takže tady. Zde a zde. Výborně, já teď koukám, že všech si dáme na to dost elektřiny, fajn. Ale to není tak hrozný. Ono to stojí 500 tisíc. A OK. V tom případě to je tak hrozný. Ale myslím, že jediné, co není napájený, tak jsou ty ploty, takže to je tam zatím docela jedno, že to není napájený. To zrovna není podstatný. Že to je cyklně zatím napájený není. Nejlepší prostě pořád nejlepší část hry jsou samotné modely a pohyby dinosaurů, protože ty jsou výborně udělané. Už za chvíli budeme dokonce končit. Že se ubíhá tak rychle. Stejmuji 3 3/4 hodiny, cože? Že stejmuji jenom 3 hodiny. Co budeme vůbec dělat příště? Příště se prostě musíme snažit dostat dost peněz, aby jsme za prvý udělali elektrárnu a za druhý udělali velociraptory. A jak budeme mít tohle, tak budeme na tom naprosto skvěle. A pravděpodobně dostat spoustu peněz, protože určitě všichni je budou chtít vidět, takže si všichni koupí lístek na tento ostrov a tím pádem budeme nejbohatší ze všech. To je plán. To je největší plán, který pravděpodobně nevyjde. Takových lidí musíme vydělat takových peněz, a my se určitě nic nekupují tady. 495, proč tady vydělávají tak málo? Když už asi všichni mají, to je zase to je trošku problém, no. Takže možná kdybych přeměnil tohoto na tohle, tak by si toho kupovali víc. A nebo taky ne, možná o něco víc. Ale nebo moc. Takže naším úkolem je vidět 500 tisíc na elektrárnu a potom dalších 600 tisíc na raptora, což je velice zajímavé. A také tohleto všechno nás čeká až příště, vážení. Příště na příštím streamu, který bude nevím kdy, možná už zítra, to se ještě uvidí. Každopádně jsem rád, že jste tady byli. Děkuji vám za všechny follow, děkuji vám za všechnu podporu, kterou mi projevujete. Samozřejmě můžete se dívat také na YouTube, kam občas dávám poměrně dost propracovaná videa, podle mě. Hlavně ta videa zabírá hrozně moc času. Každopádně další video, jak už jsem říkal, bude z tamté zombie hry. Bude to také kratší video, nebude to mít těch 8 až 10 minut, spíš takový 3 až 4 minuty bych tak nějak tipnul. A je to víceméně za zapásnutí času mezi Star Wars a Jurským světem. Každopádně děkám, že jste sem přišli. Uvidíme se příště, což nevím, kdy bude. Pokud dáte follow a budete mít oznámení třeba na mobil nebo někde, tak to určitě budete vědět. A uvidíme se příště. Zatím.